No nazdar, mám za sebou září. A v září, abyste věděli, je fotovoltaika můj nejmenší problém. Pro všechny lidi s malejma dětma je září ten nejhorší měsíc, protože začíná školka. Školka učí děti v září obnovovat si sociální interakce, budovat imunitní systém, a pro rodiče dětí ve školce je září časem, kdy se naučí bojovat o holý život. Já jsem do září vstupoval s rozsypaným harddiskem v notebooku, bez dat a s formanem, ze kterého tek volej. Auto dopadlo skvěle. Zjistil jsem, když jsem ho rozdělal, že rozvody v něm vlejou jak záclony, takže jsem tam dal nový, všechno jsem to pěkně přetěsnil, vanu, volejový čerpadlo jsem vyměnil, rozvody jsem udělal. Ono to pak moc nejelo, tak jsem to ještě chvíli ladil. Pak jsem zjistil, že mám špatný vůle na ventilech. A když jsem to celý dal dohromady, to auto začalo celkem normálně jezdit, tak se ty nový, zalepený a zatěsněný věci zvenku zase pokryly volejem a já doteď nevím, odkaď teče. A mám jít na technickou, takže taky skvělá zpráva. No a mezi tím mě teda u Volkswagena upad Vejfuk, takže teďka ještě se budu zabývat Vejfukem. Držte mi palce, jo? Windows mě mile překvapili, protože jsem měl takovou jako představu, jak zase scháním instalační klíč nějaký kreknutý a instaluju Windows. A když jsem se zeptal lidí chytřejších než jsem já a mladších než jsem já, tak mi sdělili, že takhle už se Windows dávno nereinstalujou a že se to dělá tak, že si člověk na nějakým počítači celkem libovolným vyrobí instalační USBčko. To strčí do počítače, do kterého strčil nový hard disk a prostě spustí instalaci. Ta instalace se nějakým způsobem zahájí a když se to připojí k internetu, tak se ty Windows jako rozhodnou, že ten počítač už Windows měl a dokonce vědí, jaký ten počítač má mít Windows a asi za 3/4 hodiny prostě vyrobí počítač s novýma Windowsama. Není potřeba vůbec nic. Jediný zádrhel bylo, že potom, co mi Alza ztratila harddisk, nebo respektive teda SSDčko, který jsem si do toho chtěl koupit a 4 dny mi slibovali, že to bude zítra, tak jsem tu objednávku naštěstí zrušil a koupil jsem si u nich na prodejně, co tam zrovna leželo a to jsem prostě namontoval do počítače. Takže to byla vlastně ta dobrá část. Horší část byla, že z toho harddisku, který se mi rozsypal, jsem žádný data nedostal. Respektive odhad je, že by to stálo asi tak 6 až 10 tisíc, abych si je z toho dostal a 6 až 10 tisíc já do toho teda dávat nebudu. Nicméně výsledek tohohle toho pádu systému je teda v tom, že za prvý do těch PLCček, co jsem naprogramoval, tak ty programy prostě nemám. Nevím, kolik dat se mi z toho povede vytáhnout, zatím jsem se k tomu nedostal. Co se týče videí, tak poslední zálohu mám asi 3 roky starou, takže o solárech tam nemám vůbec nic. No a když jsem teda měl náhodou mezi bojem o přežití a marným pokusem jako vyřešit auto nějaký čas, tak jsem si stahoval pěkně z internetu svoje staré videa a vybíral jsem si z nich schémata. No, jediný úspěch, který můžu říct, že mám, kromě instalace čistých Windows, které jsou mi na prd, tak mám ten, že se mi povedlo z videí nějakým způsobem zrekonstruovat schéma VMP regulátoru. Akorát jsem nevěděl, co jsem tam chtěl dát za součástky. No, naštěstí objednávku té krabice, kterou jsem vám ukazoval před videem někdy, tady možná dám odkaz, jo, ať se na to podíváte, tak jsem z té objednávky zjistil, jaký tam měly být součástky. A sice si tím nejsem úplně jistý, ale myslím, že i vím, kam který patřej, takže jsem udělal z toho, co jsem pozbíral, z toho, co jsem měl za data, téměř finální schéma, o kterém teda nevím, jestli bude fungovat, ale pokusím se ho v dohledné době konečně postavit, protože součástky mám
ale vzhledem k tomu, že jsem ztratil všechny svý záznamy, tak jsem vůbec nevěděl, co mám s nima dělat. Jinak co se týče solárů, tak jsem v průběhu září, jak bylo hnusně, samozřejmě musel skončit se svým experimentem na rodině. Experiment na rodině skončil skoro přesně tak, jak jsem měl spočítáno. Nějakých 90% spotřeby jsem pokryl ze solárů. A když bylo hnusně, no tak tohle tyhle celé triky. Čísla k tomu asi ani nemá cenu dávat, protože ty starý jsem ztratil. A ty nový prostě akorát říkají, že když svítí sluníčko, takže mám jako celkem dostatek energie do boileru a když nesvítí, tak je toho málo. No, takže se z toho pomalu zpamatovávám. Jak vidíte, tak jsem nebyl schopný za celý září udělat ani jedno video. Teďka to taky není žádný zázrak, ale když mě budete držet palce, no, tak to snad příště bude lepší. Takže čus a uvidíme se, až to půjde.